Červené světla zase máme odstartované skvělý start Landa Norrise, který se snaží dostat mezi Oscara Piastriho a Fernanda Alonsa, ale do první zatáčky je to velmi natěsno. Oscar Piastri to zavírá kolize, žádný prostor tam nebyl, Oscar Piastri má defekt. Oscar Piastri to zavřel až moc. A podívejte, tady už Lando Norris, který jde na Fernanda Alonsa. Podívejte se, Oscar Piastri provezuje to samé Lando Norris, který končí ve Fernandovi Alonsovi. Fernando Alonso má poškozený monopost, Lando Norris také a Oscar Piastri najednou vede velkou cenu. Neuvěřitelný zvrat po kolizi v první zatáčce, Oscar Piastri vede. Neuvěřitelné, tady už Norris, který se pouští do Fernanda Alonsa a předjíždí ho, takže neuvěřitelné. Už vyjíždíme do boxu, oba dva jedou totiž do boxu vyměnit nejspíš přední křídlo určitě, ano, u Norrise to byl pomalejší pistol vepředu, ale na to, že opravili monopost dobré, Fernando Alonso taky a dokázali to zalepit, takže bude moct nejspíš pokračovat. Velmi dobrá zpráva, Oscar Piastri už předjel Fernando Alonso okolo zpět, ale Lando Norris ještě ne, takže bude nejspíš muset Lando Norris pustit. Ano, děje se to teď přesně tak, jak jsem myslel a jak i moji kolegové tady ve studiu komentátorském, tady už Fernando Alonso na stíhací jízdě za Landem Norrisem. Ano a pozor, začíná nám pršet. Nečekaný déšť, Fernando Alonso to zkouší na Landa Norrisa. Nádherný manévr přes Landa Norrisa, tady je hodinák. Lando Norris hodinák, obrovská bouračka. Lando Norris letí až do bariéry. Neuvěřitelná bouračka, už to hoří medical car. Přijel hned uhazit bouračku, už tam vylezla červená vlajka, takže obrovská bouračka, tohle nechcete vidět, tady už se zametají malé kousky karbonu z McLarenu po obrovské bouračce, už tady běží Fernando Alonso do boxu, Fernando Alonso hodinák přivezl do boxu, to se jen tak nevidí, Oscar Piastri už tady vyléza, Fernando Alonso taky, oba se jdou poplácat symbolicky. Tady už se odváží, podívejte se na to, velmi rychle se odváží rozbitá McLaren Formule, která už se uklidila a nejspíš za chvíli uvidíme restart. Je tomu tak? Dámy a pánové, piloti už lezou do formulí a uvidíme restart. Fernando Alonso dostane šanci se vrátit na start jakoby za Oscara Piastriho, takže bude mít šanci, vlastně je takové pravidlo, když se okolo zpět a je potom červená vlajka nebo safety car, vy se můžete ještě vrátit potom, abyste nebyli okolo zpět tam mezi nimi zamíchaný. Takže vy vlastně objedete kolo a zařadíte se na konec startovního roštu. Tak uvidíme, jestli to Alonso využije. Protože to bude velmi neuvěřitelně těsné. Tady už, ano, Fernando Alonso dojel za Landa Norrise a tak uvidíme, co přinese restart. Dámy a pánové, pojďme si to užít, restart velké ceny. Co předvedou Piastri a Alonso? Červené světla zase máme odstartované, restart závodu máme natěsno, Piastri tam zavřel Fernanda Alonsa, který dále po vnějšku, neuvěřitelný, nádherný manévr, Piastri to pouští po vnitřku, neuvěřitelné souboje, Fernando Alonso opět přes Oscara Piastriho, ale podívejte se, Piastri to zkouší na Fernanda Alonsa a pohlídá si ho za svými zády, nejspíš neuvěřitelné souboje na tomto okruhu. Opět budeme ještě do dalšího kola, co přinese, ale Fernando Alonso je nalepený. Už kousek za Oscarem Piastrem, uvidíme, jestli toho využije. Ano, Fernando Alonso, dobře za Oscara Piastriho, který mu to okamžitě vrací. Neuvěřitelné souboje, nádherné, velmi natěsno. Tohle bude show. Tak uvidíme, ano, Piastri vyjezí do boxu. Pro čerstvé pneumatiky, neuvěřitelné. Piastri možná zahodil závod, žlutá vlajka, znám se, která Fernando Alonso vezí. Piastri na červených gumách bude mít rychlostní výhodu, pojďme se podívat na opakovaný záběr Fernanda Alonso bouračky. Se dostal do smyku v té vlásence a tady už ale Fernando Alonso bude tlačit na Oscara Piastriho. A další kolo, no pozor. A Fernando Alonso je před Oscarem Piastrem. Pojďme se podívat na další replay. A Fernando Alonso nádherně po vnížku. Teď ale bude pod tlakem Oscara Piastriho, který, ano, tady vidíme Lewise Hamiltona ve Ferrari, který odmává dnešní velkou cenu. Bude to velmi těsné, až posílal čáru. Piastri probrzdil.
To je neuvěřitelné, pojďme to začínová čára. Kdo vyhrál? Oscar Piastri je o jedinou tisícinu před Fernandem Alonsem. Neuvěřitelné, už tady dojíždíme do boxu. Oscar Piastri se raduje z vítězství, které přinesl restart a všechny okolnosti. Ano, tady už tým Fernanda Alonso, ale Oscar Piastri vyhrává. Oscar Piastri to dokázal. Tady pojďme se podívat na replay cíle. Tady opravdu natěsno, 1/1 tisícina. Hamilton si musel užít odmávání závodu. Druhé místo Fernando Alonso. Neuvěřitelné překvapení, je tomu tak. První je Oscar Piastri, dámy a pánové. Ano, je to tak. Tady už Liam Lawson, který přinesl trofej Fernandovi Alonso, a Max Verstappen, který gratuluje Oscaru Piastrimu a už se odchází. Takže neuvěřitelné drama. Takže nakonec první Piastri, druhý Alonso a nedojel Lando Norris. DNF do not finish. Takže doufáme, že příští závod bude také zajímavý.